Ale to nepípne, vole. Šestkou. Kurva, ti mu dal jediný komentář. Vypadni s tou hlavou. Já už jsem myslel, že si stojí Jako svině. Zkouším to dávat mimo díru. Mimo jako, jo. Ale to tam bude vidět normálně. Mimo studnu. To tam bude vidět. Tak to si hned přeposílám, vole. To bude, já to chci říct, to pošlu, tak jo, To pojď. Já bych byl postaraný, když si dá to maximálně do duchem. To jo, no. Já jsem mu dával zbožilej, co tam šíle. A pak si spadl na záda a byl to bude. To se tím bylo. Jsem si na boušta. Čemu ty jde? No, když to děláme, tak to bude nebude. Tak to asi každý, ale. Hej, ty to bylo teďka, ne? To se vás nikdy na vás náhodou nestálo. Když se ptali, že to bylo teďka, tak ti uviděli všichni. Ne, že to si děte do toho. Já to vidím. Pojď. Já veď. Jo, ale tak už oni to si dělá. Já taky. A teď to netočí, jo, teď se to vysvětlilo. Tak mi tahle styču radši, vole. Jak teď se to vypojíš to? Tak to by nasralo, teď máš ještě dost. Když se trošku... Kurva mi mrznou ruce, vole. Ten typ je za hlavu. Já čuju, se tady natáčí. A to. Já jsem to důvod. Ty možná, ale to aspoň tu zůstala. Vůbec. Ale si to připosílám. No, nemáš tak nebylo. Ne? A já ti to nepošlu. Je to nezajímá. V tom případě tě rozkopávám. Ne. To je všechno? Ale bál se, dělal to na křivo. To no, to je jasný, já bych šel tu dál. Já bych si to ani nedal, vole. Kdyby za mnou byly matrace, tak bych to klidně zkusil. Já si do vody dám i beka v pohodě, ale ty vole takhle nevím. Jo, a ještě na peřině si taky, jak tak ještě nemám strach. Na peřině? No, No, vlastně jo. ale jako na tu to. Ani no ne tolik. Lina, taky v pohodě. Pohodě, ale. Tak já nevím. Tak pojď o mě, já ti udělám. Drž. Jo. Tak se na to nekoukej, vole, já si to přepošlu, hned to vymazávám. A rozšíříme to. Jo, a jde to všude, vole, na YouTube. Dej ten Já klatový. to slavím. Nejdřív klatový. Držu. Prostě že to je. Dáme do toho ještě nějaký song. Já mám video DJ, já to hned zpracuju. No ale některý stopy ti tam nejdou, jako na MP3 tak.
jdou. Mi mrzne ruka. To bych neviděl. Jako stoliku na hlavě, jo, ale jak se rušila můžu, já to řekni si, co bych udělal. Bral stoliku na hlavě, jak se mi jde. Tu již mi jde, jo. Ten ne, atletický. Ty jsou? Ale kdybych... Jo. Tak to nasere. No, ty vole, mě už mrznou prsty jak svině, ty vole. Já to hodinu zkrátka. Už je to 6. minuta. To 4, 3, 2, 1. 6 minut. Penny. Penny. To slabá baterie. A už je to